Tak, startovní číslo 82. Filip Mareš vynechal Toyotu a vzal doma favorita a maminku. To je to, že si taky někam vyvez. Lítá si po světě a nevozí. Tato posádka s vozidlem z roku 1992. Filip Mareš, Nikola Marešová. Filip Mareš v letošním roce, co se byl v té soutěži. Я думаю, что это не так, как я думаю.